Objev roku, chtěl bych říct, já sám jsem objev roku 1953. Dámy a pánové, objevem roku 2010 se stává, teď uděláme ten nervák. Já čekám na, ještě možná... No hele, jiný měli čas, tak já jasný. Taky. Markéta Konvičková! Markéta Konvičková, objev roku 2010. Děkuji Janu Krausovi, děkuji mnohokrát. Markéto, poprosím o krátké poděkování. Krásný dobrý večer. Já mám asi tak 8 vteřin na to, ještě než začnu plakat úplně pořádně. A chtěla bych hrozně moc poděkovat úplně všem fanouškům, všem konvičákům a celému týmu, který mi pomohl k tomu, abych vydala svoji desku, abych měla natočené 3 videoklipy a odjela svoje úplně první turné. Wow. Markéta Konvičková, děkujeme mnohokrát. Objevem